Když tak nás budeš přidávat. My to máme jako Na Rengo jsi dělal. Nikdo s tím nedělal. Nedělal jsi s tím nic. No, nevím. Tak co? Tak jo. Co ty ještě montuješ? Tak, my jsme kapela Root Punk. Vítáme vás, konečně můžeme přijít k tomu marketingu. Vítáme vás na naší předvážce, budeme mít kvalitní kopky za 100 000, tady máme pro vás, jo, kdybyste někdo potřeboval. Podívejte. No, nevadí, no. Tak to si zase neprodají. Tak jo. Pojďme na tu farmu zvířat. Víte to? No, dobrý. Tak, no. Pojďme. Máme doma ješky, mají v kožíku blešky. Máme doma krtka, je tu nějak počvrtka. Máme doma krtka, komu do dobrej. Máme doma medvíka, rozkousal si vodíka. Máme doma slepičku, vypíjí vajíčku. Máme doma kocoura, ten se furt někde sourá. Máme doma kratičku, vezmeme jí kytičku. Je to velká farma, nechci pak maklána. Zavíjada a rád, nechám se jí počívat. Jsou nebo komárem, beru to si s humorem. Máme doma čuníka, podpoře nám utíká. Máme doma ropuky, sežerou všechny mouky. Tak jo, to byla první píseň, kterou si nepamatuju. Co to všichni viděli? Ale víš, to jsou vděční, ale víš to. Tak teďka přijde píseň, kterou napsal Jarouš tady, jo. Díky. Je to z domácí dílny. Je to píseň o tom, jak se mu vždycky těžce, ale fakt těžce stává. Já když jsem Jarouše viděl první, jak jsem nevěděl, co je to za magora. A on on se zeptal, co jako dělá, že furt dělá tohle. Co jako dělám? No, jako, dělám kuťáku, no. A co tam jako děláš teda, no, víš, jak mi to říkáš, no? Tam myju si kůži, ne? Ty vole, proto to jako dělá, tak smrdí ten. Tak Járovo ráno. Je toho na mě moc,
Jo, a takhle to nemá být. Je to zkouška. Proč jsi nespíval? Protože jsem zapomněl text, vole. Ty jsi nesplnil domácí úkoly, ty hajzle. Já jsem se snažil, že já se stydím, ty vole. Ještě mi něco řekni, vole. Co Pojďme. ty utělo? Jo, pojď znova. Není slyšet? Co není slyšet? Text není slyšet. Tak já se budu snažit víc do mikrofonu. Omlouvám se. No tak když to není slyšet, vole, tak co? Takže je to vlastně pořád. Jde moc. Ta. Tak dobrý, no. Pojďme. Odkáč. No pojď na tělo mám v obrátkách, ať to dospíváme. Pojďme. Jdem to. Do kamery, co přišel Jo. Tak to bylo s přestávkou písnička. Děkujeme všem, kteří přišli prožívat naši produkci. Teďka přijde další píseň z motorkářského prostředí, kterou napsal zase náš skvělý textař Jarouš. Tak no, tak pojďme do ní. Ať se podíváme, jak to bude. Jo, on tady mává. On to má tady rozladěný, nevadí, no. Teď je ten nejvyšší. No, teďka můžeme říct něco zase o dalších členech kapely. Třeba tady je náš pan kytarista. Hlavně mluv o těch členech kapely. Jo, tamhle, kdo to ještě neslyšel, tak tamhle úplně v rohu sedí náš skvělý hlas, první zpěvák, Jakub Hlásný. Tomu to šlo, dlouho to nevydrželo. Já jsem se aspoň dokázal tady strapnit už, ale už to vidíš, ne? Se daleko nedotáhl. Vedle, tamhle, jak tě dělá, že tam není, hele. To je člověk, který dokázal hrát na harmoniku jenom po flašce vína. Na 2 flaškách a hrál jenom tehdy, když šel domů a hrál nějaký hospodský krvačky, no. Uvědomuješ si, že se tady děláš fakt kamarády, jako. Prosím tě, když jim platím, aby mu opravili auto, jo? Dobrý automechanik, jo. Ale zase můžu znát, že jsme aspoň začali. No, jo, to je fakt. Tady je člen kapely, kterého vidím úplně prvně v životě. A pozor, už to přichází. Motorkářka. Já na to mám jeden skvělej tip. Poblíku se do kůže jedu na vliv. Nejlepší hudba je bez motoru. Nejlepší mě je ta benzínu. Nejlepší zážitky jsou na vleku. Nejlepší je ta
ďábla v hlavě musíš potlačit. Tvojí do dítě se navrátit. Užij si to, ale pěkně zplnej klid. Tohle ti nenahradí, je nic víc. Nejlepší hudba je zem, nejlepší hudě je ta benzínu. Nejlepší zážit si tou zaplekou. Nejlepší je ten důkaz. Vítejte, první povedená píseň. Tak jo, přichází píseň, kde uvidíte něco, co jste ještě neviděli. Už jste to... Trenky dolů, trenky dolů. Rádio, chceš? Chloupky. Uvidíte dvě basy najednou. On totiž Jarouš prostě nesvolil jinak a chtěl taky hrát basu, no. Prostě jako, nevím, co si myslel, no. Ani půlku toho, jak to dopadlo. No, to nejstarší. Povídej něco. A ne, že to mě nalévá, já jsem si to vrážel. Jako my jsme strašně hrdí na to, že nehrajeme žádný revival, ale za to nejsme schopni zaspívat ani vlastní písničky, takže jsou jako dvě možnosti. Já jsem měl strach, aby to kluci nepostarali, když budou hrát, a koukám, že já jsem ten slabý tady, no. No počkej. Zelnou? Myslím, že nešají mi na moje kuřecí křidílka. Tak já budu následovat píseň, kterou jsme napsali ve zdi, když jsme byli všichni jako zase pohrouženi v takovém pohodlí, to jsem ještě kouřil. A polikal. No, záleží komu, že jo. To ne každému.
Jde o píseň, prostě inspiroval mě zase Jarouš, prostě on je taková studnice nápadů o tom, jak ten život s tím zamet. Tak je to tady Banán. Línu daleko, do nebe vysoko, vím to o tobě, žiješ jen na oko. Otevři ti, cestu dál jsem, potají, zabírá dveře, život žiješ v nové masce, takže ho vyznes. Poslušte, jakým si bydličem, jaký ger vybíráš náslony, jakým budeš šťastným rodičem. Dnešní tu ulice jsou životní zlomy, posílej je fáma, jenom Masy, sebe sakra, rozumí. A dávej bata na můj banán. Jinak jo, volme ruky. Jinak jo, volme ruky. Podají, zabírá dveře dál, život žiješ v nové masce, takže o biznes Přátelství je pro mě cizí, pomotaj se ti kolem hlavy a s kámošem promrdaj tvojí krysy a obrátí ztratí tobě davy. Posílej je máma jinak. Pak si sebe sakra trochu víc a dávej bata na tvůj banán. Jinak jo, volme můj dík. Jinak jo, volme můj dík. Jinak jo, volme můj dík. Žiješ jen na oko, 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 žiješ jen na oko. Do průdu daleko, do nebe vysoko, vím to o tobě.
Jo. Harmonika víc! Harmonika víc, pane Dukař. Pístočíky má. Co ti tam píská? Já ne. No, tak když tam nepískáš ty, tak můžeš. Jo. Radku, začíná, vstávej teď. Radku, teďka budeš tancovat ty. Bajová. Bude ona? Tenhle song ostatně jako valná většina zase vypadl z Jarouše. Ale my si dáme panáčka. Ty mluv samozřejmě. No, já ti nechci skákat do řeči, no. Nám do řeči neskáčeš, to je v pohodě. Kdyby se to mám naladěný. No, tak ten song vzniknul zase z hlavy tohoto týpka. A je to o takový moderátorce, která je v televizních novinách. Právě. No, taky trošku, no. Co bych jí nepřidával jako moc kladných vlastností v tom songu. Ona se ti líbí, viď? Nesvít na mě, ale to chci poplatky za tohle. Přichází zpravodajská relace s Rem Korotengem a Lucí Borhyovou. Když na ně koukám, tak jsem všichni. Když ona přichází, vole, Pojď. A ty bys si sem nešel. Ale já bych strašně rád, ale Díky to je kámo. taková přátelská atmosféra. Komu se to nelíbí, může jít ven na déšť, že jo? Nemáte kam utíct. Si řekni, Moro. Mámo! Co? No tak mámo! Co pak, synu? Podej mi ovladač!
Jsem říkal, že tohle to má úspěch, jo. Ty vole, Guiďo, vynesete nohama napřed, jo. Jsme se nedohodli, že mě vystřídáš. No, teďka přijde ten nejsložitější song, nebo jeden z nejsložitějších. Napsal ho náš nejfousatější člen, Takže já mám to už dlouho. který má fousy všude úplně. Ale, u nás jsou tohle Petr. Jaký veder? No, no. Petere, ty ještě musíš pěstovat chvilku, než ti to sorry, no. Nešaj mi na něj, protože jsem z toho nervózní. Co učíš, jak se chce, jak mě na něm všel. A ty čo učíš? No, když muzikant musí učit. Tak pojďme, píseň Šašek. No daj Šašek. Hraj Šašek. Šašku, hraj! To byl takhle jeden chlapík, co šaškem se stát chtěl. Vtip a humor odporně, často tak rád měl. Často tak rád měl, Často tak rád měl. často tak rád měl. Často tak rád měl. Často tak rád měl. Vždycky odlišné, ostatní to měl jen všichni nezvyšné. Všichni nezvyšné. Všichni nezvyšné. A ne. Všichni nezvyšné. Ne. Tam se králem jejich smíku přes měštělou lidskou fítku starou řeka řeší řeky. Každý to královské štíky pravostně tam se dá. Králem šašku. Umíte si představit, jak v tomhle světě žil? Nekdo měl náhodu a jak se navodil. Uvěřil na krvách, je musel naslouchat. Nejdu píšní, božel zajkat. Ona nebetu lidí, otázel dvakrát. Sledoval to počítačku, formu se bál. Na chvíli se zamýšlel, tak měl napít. Jak zpěvat to tam udělal, cítil to hodí. Cítil to hodí.